Lucie ve filmu. 30 let spolu, 30 let bez sebe. Zdár! Zdár! Unikátní cesta časem. Záběry, o kterých si všichni mysleli, že neexistují. Byl takový malinký, vypadal jako opička. Moc jsme se o tom nebavili nahlas, ale všichni jsme to věděli, co chceme. Prostě ambiciozní kluci, no. Cítíš se nějak hodně nahoře, jako na vrcholu, to myslím? Ne. Necítíš, už jsi měl větší vrcholy. No určitě. Člověk má dobrou náladu nebo dobrý pocit z toho, co dělá, pokud to jde furt nahoru, jo. A vlastně v případě Lucie to šlo furt. And the winner is Lucie! Tady jsme se rozpadli. A smrdí to tady, tady stejně. Tady jsme se rozpadli. My už máme takovou ponorku, že spolu nemůžeme být ani v jednom státě, jako natož, aby jsme spolu mohli někde být. Každý se snažil si ty svoje věci jako dělat sám, ať mu do toho ten druhý nekecá. Furt jsme spolu a v podstatě by potřeboval mít co bouchačku a všechny postřílet prostě občas. Čtyři životy plné hudby. Lucie. Příběh jedné kapely. V kinech od 7.7. Že takhle, jestli ta hudba nás bavila, no to taky.